večer, milí diváci. Vítáme vás u další lekce německého jazyka. Alles Gute! Dnes se podíváme na to, jestli je lepší být ženatý nebo svobodný. Mnoho lidí dává přednost tomu být svobodný. Ženatí se ještě nezačali organizovat. Ale svobodní mají už i svoji stranu, stranu svobodných. Jak se o tom ostatně přesvědčíme na chudební slavnosti? Které se zúčastní i rakousko-uherští svobodní a bez závazků. Napřed si ale prosvištíme některá slovíčka. Geheiratet. Ženatý. Geheiratet. Ženatý. Frei. Svobodný. Frei. Svobodný. Neutrál. Neutrální. Neutrál. Neutrální. Was ist Reicher? Das Musiker. Co Rakušan? To muzikant. A nyní si řekneme celé věty. Dobrý večer, milí diváci. Vítám vás u pokračování naší hudební soutěže Jodl Show. Naše soutěž ponese v duchu rakouských pravidel. Ano, máme tady totiž rakousko-uherskou porotu v rámci rakousko-uherských dnů. Které právě probíhají v Rakousko-Uhersku. Jejími členy jsou zástupci Rakouska a Uherska. A prvním naším soutěžícím bude rakouský zpěvák Heidr Janku. Doufám, že porota nebude svému rodákovi stranit. My nikomu neschraníme. My Rakušané jsme neutrální. Já, wir sind neutrál. No, přátelé, dobře. A my se podíváme na naši první anketu. Máte nějakého konička? Ne, prosím vás, abych ho neměl kam dát. A na nějakou zálibu z těství si vzpomenete? Můj dědeček mě učívával jodlovat. Dědeček mě učívával jodlovat, aho lali, aho lali, aho. A říkal, uč se, nebudeš patlitovat, aho lali, aho lali, aho. Auch wenn ist nicht an mio papa, joedlili, joedlili, so probier ist dach in maida, joedlili, joedlili. A můj dědeček mě učívával jodlovat, holalia jo, edlia jo. Bravo! Takže to byl pan Heidr Janku! Pane Janku, odkud se k nám přijel? Z Korután. Ženatý, svobodný? Svobodný. Ano, Rakušan, svobodný, to je správné. Svobodný, sportovec, horolezec. Co říká porota? Bravo, bravo, já si myslím, že pan Janku zpíval srdíčkem a jako pravý Rakušan a svobodný, já dávám 10. Mě tedy dědeček učívával chajlovat, ale smělo mi to tak nějak hezky podobně, také 10. Krásnou pitičku předává naše hosteska paní Lída Rakušanová. Ano, a my se zatím podíváme na další anketu. Co vás přivádí na rakousko-uherské slavnosti? Z dolního dvořiště mám k Rakousku tak nějak blízko. Tak, pane Safatil, umíte se prší práci nějak se bavit? Já si při práci zpívám. Když jsem já sloužil to první léto, vysloužil jsem si kuřátko za to, a to kuře krákoře běhá po dvoře, má panenka pláče doma v komoře. Jak když jsem já sloužil to druhé léto, vysloužil jsem si kačinu za to. Nein, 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 danke. Tak to by stačilo dobře. To byl český soutěžící, já vás tam zavadil. Zabavil. Vy jste celník, jak to u vás jde? Mikulov, osobní vozy 1 hodinu, kamiony na příjezdu 3 hodiny, na odjezdu 7 hodin, Cínval, Sýzněn se řetězy, Buchenwald v řetěze, ale bez čeká. No dobře, no, dobře, ale... Znojmo, 3 hodiny. Vy jste celník, malujete také? Já si při práci zpívám. A další sportovec, takže se zeptáme pohoty. No, z toho, co jsme tady viděli a slyšeli, nebylo teda zcela jasné, komu tady pán sloužil, takže já dávám 1. Nám, Rakušanům, tedy ne. A navíc je to Čech, 1. Ano, to byl český soutěžící Jaroslav Zavadil. A my půjdeme dál. Máte nějakého konička? Nevím dál. Máte nějaký sen? Snad zaspívat si v Hanoveru.
pan Klement Gott z Tanwaldu. Ze Zlína. A co tomu říká porota? Mně se zdálo, že ta pohybová průprava trochu pokulhávala. Já dávám A víte, že mně se zdálo to samý? Undersen Čecha 0. Tak si ještě počkáme na výsledky tajného hlasování čestného uherského předsedy. A to ještě může všechno zvrátit. Snad nám poradí paní Vída. Ano, takže podle hlasování poroty vítězí rakouský zpěvák Heide Janků. Cenu předává Lída Rakušanová. Nadarmo se říká, co Čech to Rakušan, co Rakušan to muzika. Tak to bylo spravedlivé. Konečně dostal cenu. Člověk, který nikdy neměl cenu. A v příští lekci bude Heider Janků se svým novým CDčkem úplně nahý. Těšíme se při příští lekci německého jazyka. Alles Gute!